what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ferguson 284 koní, je to načipovaný. Jinak nevím, co bych k tomu řekl, no. Teď oslavil narozeniny, má 9000 motohodin, takže žádný nový stroj. Ježí, tak je to starý. 2016 rok výroby. A masé jsou nadčasový, takže to na něm vůbec není znát. Jak to má převodovku Dyna 6, motor je tam Sisu, jak jsem říkal, 280 koní, no. Co se týče poruch, se mnou za 5 let zatím žádný větší neprodělal. Nejsme tady sami na té trase. Tak. Modrou střelu. Kos. Jo, kos. Přesně, Vogel. No. Ten nás má zase letos natáčet, tak budeme sekat zase. Jo, jo. V sálu, že?
úplně sekat, aby mu nahoře vědět.
tak letos už asi moc peněz nezbyde, no, na nic novýho. Teďko jsem teda, mám zažádánu o novou sečku, ale jestli to se splní, to výbuch. Novou vedrštatku rapidku, no. Tady ta stará, co máme, to už má na seto nějakých přes 20 000 hektarů. Asi 25. Což už je jako docela porce. Oni jsou dvě nebo se jedna sečka, kdo se viděl? Dvě máme. Jo, ještě tý, horše pronto, že... Jo, jo. Vidva s Josefem sem. To máme asi cca 6 km jednu cestu. Takže bylo to čas nějakých 12, no bych řekl.
stalo? Má tam policajty, jo. Asi tupí kurdy. Jak bylo málo materiálu, jestli se to léhalo, těžko říct. Ale dáme ten policajt, je teda hodně přiznat. Nějaká ta chybička tam je. Máme postřikovač. Krajinu tu máme krásnou. Tady je krásně, no. To je pravda. To je za to za mouchu, to je nějaký samec. To je ten český, kdo má motorek, tam je ten, tam je ta plýva. Je Fortera. Thank you.
pana řezačkáře, to je jak nezaplacení. Myslím, že byl šťastný, ne? Jo, tak je, no. Kdyby na tom fungovalo všechno, co má, tak asi je. No, když jsem asi říkal, že něco tam nefunguje. Je to nová řezačka v záběhu, ale tam tři věci nefungují. Nějaký špatný potenciometr je tam a nejde navádění na korbu automatický, výnosoměr a vlhkoměr. Ví tři malý mušky to má. No, nějaký porodní bolesti to mi musí. Čekat vám takový řádek. Jo. Tady už je 3 leta, snad tady je 2 roky teprve. No. Už 4 leta bych kecal. Až novej kůň tamhle. Info na kravín. Ale věděl, jestli budou mít krávy, co žrál, nebo jestli se budou muset jít pás. Nás čeká druhý položený kus na zítra. Doufejme. Dneska budou nějaký přesčasy nebo půl čtvrtý jarů? To asi budou trošku přesčasy. Tady to budeme muset udělat dneska. Mám takový černý tušení.
cesty. Ale držka se furt točí, tak je to... To musel být nějaký větší kamínek, ne? No, stočí takovýhle a už se to zastaví. Máme kompletní. Můžeme svěštit směr kapí. Jsem předek. Mám, ale by bylo zaprý furt až do nějakých 35 nebo do 30. Tomu radši ulevím už teď. Thank you.
tady něco chybí, jo? Ještě něco sebrat tady chybí. Ještě je tady to... Jo, to je od myší, to je spíš. Máme není vůbec nic, nebo to je nějaký plejvar? Nevím. Já spíš vypadá, že jim to tam nevylezlo. Tady vepředu taková kostka. Cyklista, tak toho bych tady teda nečekal. Tam jede dravec. To já taky nevím. To nevypadá na enduro. Není to nějaká slečna. Jestli jo, tak jede za Vencovou. Jeho kamarádka, motorkářská. Těžko říct, co to bylo za pohlaví takhle. Na Vencovou. Když to jde za malým kosem. To je možné. Tam se je dobrý. Jo. Tady je vidět fakt špatně. Něco z nás asi ještě lítat bude.
kola, to je hrozný, to už člověk nemůže pomalu ani předjet. Vypadá, že nenadával, tak dobrý. Potřeboval dlouhou rovinku. Asi toho mají lidi dost po víkendu.
nebo nevím, co to je. Řešit ty nebezpečné situace naštěstí. Štěstí a někdo nás zváží. Vypadá to, že spíš ne. Dlý Borek, to je tak na 2 hodiny. To asi nemůžeme, tam nikdo tam není, veď. Budeme se doběhnout, člověče. Odpíšeme váhu. Dílenský Kája. Tam ještě nějakou dobrůdku. Osm tu, no. Žádný velký zázrak.
buchtu nám všechno sežrali už hajzli. Dneska jsme měli v týmu narozeniny. Ale bohužel už je všechno pryč. To můžeš nechat, jestli chceš. Dobrý. Jen viděj celý koloběh. Látka. To začpí, ne? Jo, on je chrápal. Průzirnou hlavu, tam žlabu a... To kolikrát si člověk myslí, že jsou mrtví. No, jsme tady. Tlakovky fungují. Myslím, že trochu už máš na? Ne, to určitě z radičky. Bych chtěl zase nachytat, ale až jednou fakt budu muset stát, tak aspoň za trubí, tak nezastavím. Tak se s váma
asi rozloučíme pro dnešek. Jestli se vám video líbilo, tak lajkujte, odebírejte, komentujte do nějakého dalšího videa. Zatím čau. Mějte se.